Free Wi-Fi je nebezpečné připojení k síti. A člověk nikdy neví, kdo ho poslouchá, a když používá free Wi-Fi, z toho důvodu bych ji označil jako nebezpečnou. Používat ale s rozumem, s obezřetností, určitě vždy vyhodnotit, zda ty informace, které odesílám, mohou obsahovat informace, které by jsem nechtěl, aby nebyly sdílené s kýmkoliv jiným. Takže třeba vyhledat si spoj autobusový asi je v pořádku, ale připojovat se do svého osobního bankovnictví a kontrolovat stav účtu nemusí být úplně v pořádku. Nebezpečnost spočívá primárně v tom, že mnoho z těch sítí je takzvaně otevřených, nejsou šifrované, jsou nezabezpečené a kdokoliv, kdo se rozhodne, že chce opravdu odposlouchávat ty informace, které odesíláte, tak samozřejmě k odposlechu se dostane. Tudíž, jak jsem zmiňoval, přenášejte pouze informace, o kterých víte, že nejsou nějak z vašeho hlediska kritická nebo personifikovaná. Kromě toho, že zjistí třeba MAC adresu zařízení a podobné věci, což asi nemá úplně jako praktické uplatnění pro většinu z nich, tak si myslím, že pokud používateli nevyžaduje nějaké informace třeba pro to přihlášení samotné, tak vlastně o něm neví nic, ale jenom platí to jenom pokud jsou všechna ta data šifrována. Samozřejmě on vidí všechno, co projde tou sítí nešifrovaný, tak on si může zjistit a vidět. A kromě toho tedy ještě může vlastně vidět, na jaké třeba IP adresy to zařízení komunikovalo. To neskryje ani šifrování dneska, takže on ví, jaké domény se ptala třeba konkrétně, na jaké doménová jména se ptal konkrétní přístroj podle MAC adresy a zároveň ví třeba, s jakými IP adresami komunikoval. Rozhodně to považujeme za rizikové, protože právě ten druhý připojený člověk může být tím útočníkem, který se od vás snaží získat ta data. Užívám Free Wi-Fi, ale pouze s VPN klientem, když šifruji data. VPN klient je virtuální privátní síť. Ten klient vám postaví specifickou privátní síť z bodu, odkud začíná ten přenos, to znamená z vaší koncové stanice, až na ten server, kam se ty data přenášejí. To znamená, že do toho tunelu šifrovaného se nikdo jiný kromě vás nemůže podívat, protože nemá klíč. Ano, příležitostně, ale jak jsem říkal, mám VPNku, takže vlastně všechna data ode mě tečou šifrovaná až ke mně a pak teprve dále.